Dobrý den, vítejte u regionálního deníku. 1000 pacientů už vyšetřila magnetická rezonance v kyjovské nemocnici. Moderní zařízení, které funguje zatím jen několik měsíců, je využité opravdu na 100%. Magnetickou rezonanci přivezli do kyjovské nemocnice v červnu. Během prázdnin zahájila zkušební provoz, na konci srpna ji slavnostně otevřel premiér Bohuslav Sobotka a už na konci listopadu vyšetřila tisícího pacienta. Stal se jim Jan Staněk ze Ždánic. Při této příležitosti mu ředitelka nemocnice věnovala drobné dárky. Jana Staňka, který se svým bolavým kolenem absolvoval už druhé vyšetření na magnetické rezonanci, těšilo, že do Kyjova to má blízko a nemusí se objednávat více než dva měsíce předem. Poprvé jsem byl v Brně a teď teda potřebuji s kolenem, tak jsou rád, že to je tady, že jsou. Je to mám skoro v místě. V Kyjově využije magnetickou rezonanci denně asi 12 pacientů. Lékaři tu nejčastěji vyšetřují mozek. Čekací doba je maximálně 5 až 6 týdnů. Samotné vyšetření probíhá tak, že pacient nejprve podepíše informovaný souhlas, že souhlasí s vyšetřením. Zeptáme se ho, zda nemá nějaké kovové materiály v sobě, které by mohly to vyšetření narušit nebo eventuálně pacienta ohrozit. Pokud to tak není, tak pak se pacient vlastně převleče do pláště a je zaveden na vyšetřovnu, kde se teda položí. Většinou se použije taková speciální cívka, která se dá na tu vyšetřovanou oblast, aby vlastně ten signál byl co nejsilnější a pak už vlastně zajíždí do toho tunelu a vlastně tam nehybně leží po celou dobu vyšetření. Zařízení, které doposud funguje bez větších problémů, stálo 32 milionů, z toho 22 zaplatil zřizovatel nemocnice Jihomoravský kraj. Dalších 10 milionů korun si vyžádali stavební úpravy pavilonu. Nemocnice tak získala nejen nejdražší, ale i nejmodernější přístroj v celé své historii. Pacienti, kteří ho využívají, museli doposud jezdit do Brna nebo ještě dál. Obyvatelé Hodonína snad už teď mohou konstatovat, že tento rok byl pro ně vesměs poklidný. Že tomu v jiné roky s šestkou na konci bývalo hůře, i o tom byla přednáška v Masarykově muzeu. Průchod pruských vojsk, morová epidemie, ale i založení cukrovaru nebo návštěva Edvarda Beneše. Tyto události se v Hodoníně staly v roce, který končil šestkou. Přednáška Galiny Rudské a Hany Sýkorové představila milovníkům historie více než desítku zajímavostí z dějin města v rámci už tradiční přednášky. Nejdůležitější asi události, která má dopad na Hodonín, je rok 1866, takže pruská válka, a je to vlastně i v podtitulu celé té přednášky. Je tam mor, cholera a Price. Price jakoby Prus. Hodonín se v tom roce na příchod vojsk připravoval, aby předešel rabování či násilnostem. Měl se postarat asi o 500 vojáků a pro ně bylo vše připraveno. Vývoj událostí byl ale jiný. Bylo tady 10 000 vojáků v Hodoníně, tak sebou přinesli právě epidemii cholery, kdy zemřelo přes 200 lidí. Pobyt vojsk dodnes připomíná lidová slovesnost. V lidových písničkách, odrazila se i v různých slovních spojení, kdy se říká již jako Price a podobně. Přednáška se ale samozřejmě věnovala i dalším událostem. Ku příkladu komplikovaným osudům sochy svatého Rocha, která se několikrát stěhovala, nebo proměnám okolí morového sloupu stojícího u kostela. Řeč byla ale například i o pobytu tureckých vojáků v hodoninských lazaretech v letech 1916 až 1917. Budeme se věnovat roku 1926, kdy byl starostou města Hodonína jmenován nebo určen Karel Berka. Budeme se věnovat také jeho rodině a fotografiím z rodinného alba, které nám bylo zasláno z Ameriky. A samozřejmě budeme se také věnovat i Masarykově sociální kolonii, to znamená dnešnímu dětskému domovu, který vznikl v tomtéž roce, v roce 1926. Šlo už o třetí přednášku dvojice hodoninských historiček zaměřenou na letopočty končící konkrétní číslicí. Mají upozornit na události spojené s první světovou válkou. Obyvatelé Hodonína se mohou těšit minimálně ještě v příštím roce na letopočty se sedmičkou a v dalším roce s osmičkou. Napečené cukroví předali zlínským hasičům děti z mateřské školy ve Hvozdné. Svůj dárek vymysleli v rámci celostátního soutěžního projektu Srdce s láskou věnované. Srdce s láskou věnované je soutěž pro dětské kolektivy z celé republiky.
Ty každý rok vymyslí nějaké překvapení, kterým někoho potěší. Děti z mateřské školy ve Hvozdné se projektu účastní už podruhé. Letos vymysleli, že napečou adventní cukroví a věnují ho těm, kdo nemohou být u štědrovečerního stolu, protože pracují. V konkurenci lékařů a policistů nakonec vyhráli hasiči. Celou tady tu myšlenku téhleté akce jsem samozřejmě přivítal s velkou radostí. Už i s tím, když vlastně mi bylo nějakým způsobem vysvětleno nebo doplněno, že se bude jednat o pečený adventní kalendář nebo o perníčky, které budou sestaveny do adventního kalendáře a tyto perníčky vlastně děti budou sami vyrábět. Cukroví uložené v krabicích, které děti pečlivě poskládali do tvaru srdce, předávali zlínským hasičům přímo na jejich stanici. Nechyběla společná fotografie a na oplátku měli i hasiči pro děti připravené omalovánky, reflexní pásky, ale také jeden dárek zcela výjimečný. Je to knížka hasičských pohádek. Tu knížku napsali vlastně sami profesionální hasiči a tato kniha je využívána při preventivně výchovné činnosti, ale ve výjimečných případech se dá dát i jako dar a myslím si, že ta dnešní akce je právě zrovna tím výjimečným případem, proto děti tuto knihu od nás dostali. Děti si pak mohli u zlínských hasičů ještě vyzkoušet třeba pravou sjížděcí tyč, nasednout mohli do požárního auta a viděli také, co dokážou stříhací nůžky. Hasiči dětem předvedli i, jak se přepravují zranění. Spustil se i zkušební poplach a ty nejodvážnější děti si nasadili ve tmě svítící helmu. Mně se nejvíc líbilo, jak tam byla ta tma svítila, to tam tak. Tamto světlo. To v tom autě veliká se mi to nejvíc líbilo. Návštěva dětí z mateřské školy ve Hvozdné tak byla v čase adventním pěkným zpestřením nejen pro děti samotné, ale i pro hasiče v jejich náročné službě. Zámecká galerie v Uherském Ostrohu nabízí novou výstavu Cesty světla. Jedná se o fotografie Vratislava Hnátka, doplněné o texty Jana Skácela nebo citáty z Bible. V neděli odpoledne zamířili do galerie v Uherském Ostrohu zejména ti, kteří mají vztah k fotografiím, ale i krásným textům. Nová výstava Cesty světla totiž může nabídnout obojí. Jde o snímky přírody fotografa Vratislava Hnátka, které autor doplňuje buď to citáty z Bible nebo třeba verši Jana Skácela. Ty na vernisáži recitoval herec Slováckého divadla Vladimír Doskočil. Okolo potoka, po kterém vírko plave, přes řídku přelézt, nadejt si humny, na mostku postát, nad hučícím splavem slovíčka hledat hodná propěnu, zase je zahodit a jít a jít. Mě vždycky jako tak lákala práce i s tím textem, s tou typografií, s tou sazbou. A vlastně s příchodem té digitální fotografie ta komora se přesunula do toho počítače a s tím textem bylo možné začít pracovat. Jo, a pro mě, jako pro věřícího člověka, ty texty toho Bible mě doprovázejí i u toho focení, že člověk si vzpomene na mnohý verš, anebo tak. A tím pádem je to takové přirozené to tam jakoby dát do toho obrazu. Kromě citátů z Bible naskakují Vratislavu Hnátkovi při focení také prosté verše básníka Jana Skácela. Jehož tvorbu obdivuje už od střední školy. Když potom jsem začal pracovat na těch textech v těch fotografiích, tak vlastně i ten Skácel se jako nabízel. Ty některé věci jsou prostě úžasné. Je pravda, že to vznikalo jenom jakoby pro mě, že ty Skácelovy věci, to byly obrázky, které jsem si dělal sám pro sebe, nebyly určené na výstavu. Souhrou okolností se ale obrázky se Skácelovými verši už před časem objevily v Brně, kde zaujaly. V Uherském Ostrohu fotografie doplnila i tvorba domácích autorů, kteří v říjnu fotili své obrázky právě na téma Cesty světla. Vítězkou se podle internetového hlasování stala mladá autorka Barbora Vlková, kterou v rámci vernisáže starostka odměnila. Fotografie Vratislava Hnátka budou v Uherském Ostrohu k vidění do 20. prosince. Historie Hodonínského domu umělců, jak se mu dřív říkalo, je úzce spjata se Sdružením výtvarných umělců moravských. I proto právě v současné galerii výtvarného umění má toto sdružení vždy na konci roku možnost ukázat něco z tvorby svých členů a jejich hostů. Já si myslím, že dnešní výstava dokladuje, že sdružení
je plné energie, ačkoliv náš věk by mohl některé nabádat k tomu, že provedeme-li prostý aritmetický průměr, takže jsme trošku přestáli možná gerontní. Ale není to pravda. Jak Karel Křivánek dodal, pokud má umělec v sobě chuť, napětí, energii a lásku k řemeslu, má stále inspiraci. V galerii jsou v těchto dnech k vidění práce více než 20 umělců. Když se podíváme do dvou sálu, najdeme zde fotografie, malby, grafiku. Najdeme zde dokonce i novum, práce s leptaným sklem. Je tady spousty věcí, spoustu pohledů. Sdružení výtvarných umělců Moravských Hodonín patří mezi nejstarší umělecké spolky u nás. Bylo založeno v roce 1907. Po vynuceném přerušení činnosti za minulého režimu ho obnovila další generace výtvarníků v roce 1990. Tolik sobotní regionální deník. U dalšího vydání se těším zase příště. Na viděnou.